Zeměněk. Země nikdy nebyla! Michale, stůj! Michale, slyšíš? Zachráníme tě! Michale, slyšíš? Michale, Michale, stůj! Michale, vzpamatuj se. Půjdu s tebou. Radši ne. Pro dva by to bylo. Zdržoval bys mě. Je to jediná možnost, jak ho zachránit. A možná i nás. Za hodinu jsem zpátky. Co dělá? Michale! Michale! Slyšíš? Zachráníme tě! Michale! Slyšíš? Jiné spojení už nemám. Budeme tedy čekat. Proletěli jsme biliony kilometrů. Jsme téměř na konci cesty. Uplynou léta a děti se budou učit, že jsme byli první, kteří se vydali do vesmíru hledat život na planetách Alfa Centauri. Ženeva. Podle posledních zpráv Světového astronautického centra probíhají startovní manévry Ikárie podle programu. Po 8 letech příprav přestává být Ikárie družicí země. Ikárie XB1 je vlastně malým kosmickým městem pro 40 obyvatel. Alfa Centauri byla zvolena za cíl výpravy nejenom proto, že je nejbližší hvězdou. Rozhodující bylo, že se podobá Slunci a že má několik planet, na kterých se předpokládá existence života.
Po celou dobu stavby se Ikárie pohybovala kolem Země jako stacionární družice. A co bude dělat tatínek na Ikárii? Nic. Jak to nic? No nic, ale až přistanou na nějaké planetě, bude sbírat kytičky a zvířátka. Jak známo, vrátí se Ikárie za 15 let. Vlivem dilatace času však její posádka, řečeno populárně, zestárne jenom o 28 měsíců. Mars, náš stálý zpravodaj oznámil, že Ikárie XB1 překročila dráhu Jupitera. Oblast sluneční soustavy opustí ještě během dneška. Centrální automat, konec zvýšeného přetížení, normální režim. Vypínám autoregulaci. No, a je to. Děvčata, vstávat. Tak co, Štefo, jak je? Co? Měla strach. A ty ne? Já. No, prosím tě, jenom si nehraj na hrdinu. A hlavně ne před manželkou. Start je nepříjemný pro každého. Myslela jsem, že to bude horší. Zástupce velitele McDonald, dohovorny. Kdybys věděla, co všechno jsem si slíbil, že ti řeknu. Já vím. A teď říkám jen samé hlouposti. Co to máš? To jsem zvedl u nás na zahradě. Kamínek. Co? Co se na mě tak díváš? Až se vrátíš. To znám. Budeš starší než já, nebudeš se mi líbit. To ale není k smíchu. Budeš pořád stejná. Budu mít 15letou dceru. Co je, Reno? Reno! Reno! Navigační sál! Volám navigační sál, co je? Ztrácíme spojení se Zemí. Pospěš si. No, už jsem se bál, že si ani neřekneme naschledanou. Tentokrát tě budeme čekat dvě. Těšil jsem se, že jí budu učit chodit. A teď ji poprvé uvidím, až jí bude 15. Naučíš ji tancovat? Aby se mi poděkovala. Jak je ti? Jsi rád, že ses dočkal? Že letíš? Škoda, že nemůžeš letět s námi. Co je? Nic. Pozdravuj Štefu. Řekni jí, že jí přeji šťastnou cestu. Štefě? Nezapomeň. Reno. My se poplete automat. Nadiktoval uzené banány. Sušený hovězí bývá. A vy jste s čím? Medem. A zmrzlinu na česneku. A vy jste s medem. A tohle mu vypadlo. Jo, dobrou chuť. Takhle si představovali kosmickou stravu naši předkové. Romantici. No, a jsem po obědě. Antony, dobrou chuť. Je 26. června 2003. Praní teploty kolem 15. Tady je zázrak minulého století. Kovový muž, který nejenom... Počkej, nesahraj. Už ho máš zase sebou. Pokud se pamatuju, každý člen posádky má právo vzít sebou
Za prvé, libovolné množství osobních předmětů, za druhé... Tohle je osobní předmět? Mám ho už 80 let. To je tedy pěkná starožitnost. Cože? Ale co si s ním tady počneš, Antony? Jak to? Vždycky se mnou létá. Ale tady jsou všichni roboti centrálně řízení. Specializování. Ale co je mi do nich? Patrik je univerzální. Umí všecko. Jenže není k ničemu. Patriku, jdem. Jdeme. Tam na... Máme. Kdo to je? Co? Ta nová. Jaká nová? Já už žádné nevím. Ta, co letí místo McDonaldovy ženy. Historička. Proč? Jen tak. Jo, to nevím, člověče. Neříkej, že to nejde. No jde, ale na zemi. No, tak Petře, stačila by nějaká pampeliška, nebo sedmikráska, nebo... Jaká sedmikráska? Ale chce, abych mu vypěstoval kytku. Pro ko? To je vedlejší. Pardon? Petře. Já mám jen jedno buněčné. A co kdyby si dal štěně? Cože? No, štěně. Jedna fena je teď bude mít. A to ne. Víš, já bych chtěl něco... Poetického. A co vezou astrobiologové? Samou poezii, hrách, čočku, proso, rýži. Žaludy, kukuřici, cibuli. Semena slunečnic. Slunečnice. To je přece taky kytka. Ne? Zatáhnu. Nic. Zatáhnu ještě jednou. Nic. Chápeš? Jsem v pekle. Mm-hmm. Kouknu na teploměr pláště. 1200. No nazdar, chápeš? Mm-hmm. A neříkej pořád chápeš. A víš, co jsem udělal? Zapojil jsem pulzátor. Naplno. Eriku, poslouchej. 20 dětí a učitelka. Tahám jedno za druhým. Fofr, chápeš? Křičím, maminko, učitelka, taky chápeš? A jak to bylo dál? Ta slunečnice je hotová. Ještě ji potřebuješ? Já nevím. Tedy je pěkná? Kdo? No, ta slunečnice. Jen aby si to nerozmyslel. Já v jeho letech. Pomoz mu. 60, 60. Evo, máš za dveřmi návštěvu. Důležitou. Já? Pozor. Neboj se. No, to jsme ti udělali, kytičku. Přepni to dovnitř. Nelze. Soukromá kajuta. Páni, není to trošku nedokonalé? Naopak. To tě stejně nemine, Antony. Já už měl po obědě. Neměl. Utekl si jako vždycky. Tak ho ne. No měl. Zeptej se. Měl opravdu. Dvakrát. No, dvakrát. Dokonce. Jste všichni stejní. Dostaneš avitaminus. Člověk, aby vám dělal mámu. Víš, že jsem byl od malička nejraději sám? Brigitta. Je to divné, ale byl. Vždycky jsem si myslel, že mi nikdo nerozumí. Lidi. Tak Antony. Ještě je vidět zem? Ne. A slunce? Lidé jsou jako hvězdy. Jak to? Někdo se může kolem někoho točit celá léta. Kdo se točí?
To byla metafora. Metafora? Ty už jsi tu zas? On sem chodí? Denně. Co má dělat? Je takový opuštěný, nikdo mu nerozumí. Ta špendlíková hlavička, to je slunce. Mohu ještě? Jen se dívej. Za noci zpívá na granátovníku. Má lásko, věř mi, byl to Slavík, byl. Ne, byl to Skřivan. Skřivan předjitřní. Slavík už spí. Hle, zlaté, nepřející ty prsty dne, jak rozhrnují tmu. Své svíce vysvítila noc. A v mlží kol hor se na špičky postaví ráno. Kde je Herold? Má službu. Listopad? Země. Kolikátého tam asi je? Ráno bylo 18. po obědě Vánoce, takže teď tam asi slaví Silvestra. Toto letí. Tak to už jsem vlastně stejně stará, jako má nejmladší sestra. Stejně je to divné. Letíme k Centauru. Proč ještě nikdo nikdy nepřiletěl k nám na Zemi? Naše sluneční soustava je málo zajímavá. Hraj. A kromě toho je příliš daleko od centra galaxie. 26 tisíc světelných let. Hraj. Tak vidíš, jsme vlastně zapadákovém vesmíru. Michale, díváš se na Alfu? Já sem chodím často. Ty myslíš, že tam jsou? Alespoň na jedné planetě, co myslíš? Já tomu pořád nechci věřit, že je někde jako na Zemi. No, chápeš, že tam přistaneme, vystoupíme, oni k nám poběží, budou mávat rukama. Třeba je nemají. Co, ruce? Víš to, že Bernard má sebou klavír? Proč? Byl v nějakém klubu staré hudby nebo v čem, chápeš? Neříkej pořád, chápeš, neříkej to nebo! A nedělej tohle nedělej! Kdo se má na to dívat? Promiň, já nevím, co se to se mnou stalo. To nic. Když se člověk tolik měsíců dívá pořád na stejné obličeje, tak... Proto jsem svolal radu. O tom, že se Štefě narodí dítě, jsme dříve nemohli mluvit. Posádku by to příliš zneklidňovalo. Je to riskantní experiment, ale pro budoucí výpravy je nezbytný. Ale jako tvůj zástupce jsem to měl vědět. Vysvětli mi to. Štefa byla v jiném stavu už na Zemi. To znamená, že moje žena mohla taky letět. Kdyby byla věděla, že může, proč jste mi to neřekli? Proč? Tvoje žena to věděla. Bála
se. Bude to první případ v historii. Zatím se přece ještě nenarodilo dítě za takových okolností. Štefa je o 10 let mladší. Tvoje žena jí proto postoupila své místo. Lehce, ne tak tvrdě. Něco by se mělo stát. Už to trvá moc dlouho. 4 měsíce. Ještě nejsme v polovině cesty. Kde pořád všichni jsou? Není tady někde Kubeš? Není. Tady v poslední době nikdo není. Proč si ho nezavoláš informátorem? No takhle se aspoň trochu projdu. Snad se nenudíš. Hopkins má zítra narozeniny. Brigitto. Co pak je? Já už si s tím nevím rady. 4 měsíce jsem na sobě neměla sukni. A teď podívej. Otoč se. Projdi se. Prosím tě, co vlastně chceš, když se ti povedli? Budu se mu líbit. Antony, a teď připijeme Patrikovi. Abys věděl, že jsem to tenkrát nemyslel tak zle. Patriku, to je... Herod, mám se na pozoru. Je tu Herod. Co to, to naučil? Ale já ne, to on sám. Mě to nebaví. Mě taky ne. Jak je, Štefo? Pozdravuj Štefu. Až se vrátíš, budu starší než ty. Nebudu se ti líbit. Až se vrátíš.
Já mám žízeň. Ale kde pak, dítě, na to už nejsem. Ale kde pak? Kde pak? Naučím. Takové obsasa. Tak obsasa, jo. Ty jsi sociolog, mm-hmm. Že ano? A my pro tebe máme... Nějakou práci. Takovou morální záležitost. Aha. A společenskou. Jde prostě o to, že jsi z nás dělá legraci. No. Brigita. Nejdřív se nám vnucovala. Vnucovala? Ano. A teď se nechce rozhodnout, kdo z nás. Ale to je zajímavé. Viď? No ano. Ale to bude asi tím, že je na zemi vdaná. Vedoucí sekcí do svých ústředen, navigační sál plný stav, v druhém bezpečnostním pásmu zjištěno těleso 7. řádu. Vypněte někdo ten kravál. Vzdálenost? 309. Úhel 17. Je to asi kometa. Nebo meteorit. Patří zřejmě do planetární soustavy Alfa Centauri. Je to první těleso odtamtud. A co potřebuješ, Androny? Čas. Tady je ta kometa. Složení železo, titan, germanium a stopy běžných prvků. Objem 57 900, váha 15 804 tun. No dobře, ale... A takhle vypadá zblízka. Jsou v tom organické látky. To je neuvěřitelné. A co signály? Na ty zatím neodpovídá. Třeba je to stanice bez posádky. Ne, je to loď. Automatická stanice by nebyla tak mohutná. Je primitivní. Jim se může zdát primitivní za Ikarie. Nic o nich nevíme. Nic nevíme. Ale proč mlčí? Vždyť nás musí vidět. Třeba? Já nevím. Ale třeba z nás mají strach? Strach? Jestliže mají strach, tak se podobají nám, lidem. Můžeme udělat víc, než vysílání Pythagorovy věty. Připravte expediční raketu. To snad nemyslíš vážně. K čemu tady máme roboty?
No k čemu? Počkej. Dejme tomu, že jsou tam živí tvorové. Dejme tomu. Co bychom řekli, kdyby přiletěli oni k nám, otevřeli dveře a vystoupila hromádka strojů? Jak by si s nimi jednal? Pochop, že jsou věci, pro které se roboti nehodí. Poletí tam lidé. Dva lidé. Koho navrhujete? Postav se do pozoru, Eriku. Já a Petr právě vstupujeme do dějin. A nejen do světových. To jsem jednou zažil podobnou situaci. Chápu. Chtěl jsem vám poradit. Člověče, ty toho víš víc než centrální automat. Tak jsem si vždycky myslel, že to už neexistuje. Co? Já nevím, ale... Já vám závidím. Expresní raketa připravena. Start. Proveden. Všechno v pořádku. Zapněte televizní přenos. Pokračujeme v pokusech navázat s lodí kontakt. Mlčí. Zřejmě mají jiný princip spojení. Třeba je to vrak. Můžeme přistát? Naveďte je na přistání. Thank you.
Vstupujeme dovnitř. Je tu vzduchoprázdno. Ten materiál vypadá to jako hliníková slitina. Středověk. Myslel jsem, kdo ví, co tu nenajdeme. Podívej, číslo, je to ze země. Nesmysl, jak by sem tohle mohlo doletět? Peníze? To byli lidé. Našli jsme lidi, Abajeve. Lidi? Je to starodávná raketa. Od nás, ze země. Ze kterého století? Nevím. Podle oblečení asi 20. Jsou tady cigarety, sklo, papíry. Ženy mají šperky. Zahynuli všichni najednou. Jak? Jak zemřeli? Nevím. Je tu všechno neporušené. Vypadají, jako kdyby usnuli. Zjistěte, kdo to je a jak se dostali až do tohoto prostoru. Se měl letět archeolog. Tiger fan. Volám Ikárii. Evo, zjisti, co je to Tiger fan. Nino, podívej. Tornádo. ...1987. Hotovo. První údaje. Centrální automat. Tiger, fan, tež, tygří, žert, smrtící, plyn s okamžitým účinkem. Předměty neznehodnocuje. Tak zvaná čistá zbraň z konce 20. století. Tornádo typ vojenské rakety. Bez dalších údajů. Stop. Chtěli se dostat na jinou planetu. Tady je světlo. Pozor, ta loď má ještě energii. To snad není možné. Proč ne? Reaktor může pracovat třeba 100 let bez obsluhy. To byl velitel.
Jsou tu dva. Podívej se, má ránu v zádech. Když docházel kyslík, usmrtili posádku Tigerfalem, aby sami déle vydrželi. A nakonec se porvali sami mezi sebou. Zvířata. Jsem asi někde u motoru. Hned to zjistím. Kubiši, co je? Ozvi se. Herode, pomoz Kubišovi. Rychle. Stoupá tam radioaktivita. Kubiši, co se stalo? Ozvi se. Vpravo. To je záběr z Kubišovy kamery. Ale to vypadá jako... Taky musíš všude vlézt. Stáhla mě magnetická bota. Podívej. Tam. Opusť loď. Rychle. Na palubě jsou atomové zbraně. Ničeho se nedotýkejte. Dělejte. Rychle. Svenzone, pošli jim motor. Vzdálenost 3458 kilometrů. Raketa připravena k návratu. Nezastavuj se. Ničeho se nedotýkejte. Rychle. Prchejte! Našli jsme lidi, Abajeve. Našli jsme lidi. Objevili jsme 20. století. Poslal bys je tam znovu? Kdybych věděl, že tam nebudou lidé. Lidé. Byli to naši předkové. Tyhle ne. Rozhodně ne. Předky si nemůžeš vybírat. Víš, kdo to byl? Sebranka.
která za sebou nechala Osvětím, Oradour, Hirošimu. 20. století. Znáš to? Onegr. Také 20. století. Museli jsme letět dál. Pověřil jsem Erika Svenzona a Michala, aby dohlédli na usazení náhradního motoru. Při takové práci se musí ven, na povrch Ikárie. Dlouho tam nebyli, snad 10-15 minut. Za normálních okolností by to byla bezvýznamná epizoda. Proto nikdo netušil, že tato chvíle je pro nás začátkem smrtelného nebezpečí. Vstoupilo s nimi do Ikárie. Tak co? Jak to tam vypadá, Eriku? V pořádku. Další práci udělají roboti. To je Alfa Centauri. Musí mít nejméně dvě planety v ekosféře. Ve sféře života. Myslíš? Nemyslím, vypočítal jsem to. Ale obě budou mít příliš vysokou teplotu, asi jako Venuše. Ale přesto by tam mohl být život, protože... Nejsem prorok, jsem matematik. To se dovíme za... Za 56 dní. Přesně. Milku. Normální. Tak co? Budete mít holku nebo kluka? Kluka. Jak se bude jmenovat? Počkej. Víš, co je moc hezké jméno? Michal. Antony. Poslouchej. Radiová mlhovina. Děda zas ulovil mlhovinku. Páni, to máme každou šmouhu zaměřovat. Ano, každou. Každou. Pozor, třetí paluba, pozor, ležící člověk, pozor, neodpovídající člověk, neodpovídající člověk. Pozor, třetí paluba, pozor, ležící člověk, pozor, neodpovídající člověk, mrtvý člověk, mrtvý člověk, Michal. Mrtvý člověk. Já jsem usnul. No. Šel jsem z observatoře. Najednou. A ten pitomec automat myslel. Co pak automat? Já taky. A kolem bude strašně veliká zahrada. Bez pěšinek? Všude bude samá tráva, vysokánská tráva. A příště to předem ohláš, nebo tě automat odepíše a přijdeš o oběd. Já nevím, jak se to mohlo stát. To jsem znal nějakého geologa. Ten taky usnul na jednom asteroidu. Na 608. Páni, celé pásmo popla, že prý se ztratil.
Hledalo ho nejméně 150 raket. A to nepočítám automaty. A já si lehnu na záda a budu se dívat na mraky. Po stéblech polezou mravenci. A pak bude pršet. A my se neschováme, že ne? My zůstaneme venku. Dež nám poteče za krk. Eriko. Povídám, že mi nic není. Tohle jsem v životě nepotřeboval. A nebudu. Tak běž už, běž. Nemoc to není. Dělám, co mohu. A co biologická odloučenost od země? To už dnes nepřichází v úvahu. A dilatace času? To je abstraktní teorie. Matematika. A bude to pokračovat? Mrtvý? Spí. Štefo. Miláčku, co je ti? Nic. Nech mě. Už něco vědí? A lékař? Co když to dítě? Nevěděli jsme, co se to s námi děje. Tomu, té únavě, té ospalosti jsme prostě nedovedli čelit. Museli jsme zapojovat stále více automatů, abychom Ikarii udrželi v běžném chodu. A tehdy Hopkins zjistil, že se při zaostřování v dalekohledu objevuje a zase ztrácí několik hvězd. Mezi Ikarií a těmi hvězdami něco stálo. Obrovské těleso. Přesněji řečeno, tmavá hvězda. O její existenci jsme do té chvíle neměli sebemenší tušení. Ukázalo se, že povaha jejího záření se prostě vymyká všemu, co známe. Jisté je, že záření způsobuje útlum biochemických pochodů v živých organismech. Vyvolává únavu a spánek. Kde to máte? Jak dlouho to bude působit? To nikdo z nás neví. Nebo ano? Tady máme 14 000 metrů zpráv ze všech laboratoří, z observatoře, od astrobiologů. Některé z nich jsou první svého druhu. A Země o nich nemá ani tušení. No tak co? Pošleme to na Zem? Ale proč? Proč ji máme zbytečně znepokojovat? A co, když se nevrátíme? To je nesmysl. Také nevěřím, že by tmavá hvězda mohla mít vliv na osud naší výpravy. Ale Země o tmavé hvězdě nic neví. Příští výprava by se s ní setkala znovu. Bude lépe, když to uděláme. Dobrá. Za starých časů házeli trosečníci do moře lahev. My tady pošleme raketu. Ale co pak jsme trosečníci? Když všichni usneme, bude trvat desítky let, než se lidé dostanou tam, kde jsme dneska my. Nejsme na výletě! Každý z nás věděl, do čeho jde. Nek
křič. Pozor, druhá paluba, neodpovídající člověk. Pozor, observatoří, neodpovídající člověk. Mrtvý. Chci tu mít chlapy. To je všechno. Za tohle přece nikdo nemůže. Já vím, ale kdo chce, ten vydrží. A kdo to nedokáže, Michale. Až budu vědět, že je to nemoc, až to bude mít jméno, pak to budu respektovat. Do té doby to pro nás neexistuje. Rozumíte? Tvrdili, že se ve vesmíru už nemůže nic nového objevit. Třista let to tvrdili. Hlupáci. Může. Může. Jak pak by ne? Antony, za jak dlouho z toho budeme venku? Antony, slyšíš? Za 60 hodin. A potom? A potom? Nevím, jak to bude vypadat potom. Probudíme se. Věříš tomu? Věřím. Nejde o víru. Víra není nic. Víra je jen slovo. Řekni mi, jak vydržet. Řekni mi, kdy a jak se probudíme, jaká je pravděpodobnost, jaká je jistota. To je moje víra, rozumíš? Připrav se na 60 hodin spánku. To je všechno, co víme. Kam jdeš? Vrátit Ikárii. Ty si myslíš, že se bojím? A ne. Ne, já nemám strach. Opravdu. Já bych jenom chtěla slyšet ta slovíčka. Víš, co jsme si spolu vymýšleli. Tady je nikdo nezná. Nikdo neví, že jsem tvoje světýlko. Tvoj. Jméne, já opravdu nemusím být statečná. Vždyť jenom usnu. A pak už mě uslyšíš. Třeba to bude trvat dlouho, než nás najdete. Třeba nás vůbec... Ne. Ty mě určitě uslyšíš. Jednou mě uslyšíš. Já jsem ráda, že jsem letěla. Jenom za slovíčka.
Víš, co jsi pro mě vymýšlel? Tato nikdo nezná. Centrální automat. Zpráva pro zemi zaznamenána. Vrátím ji. Poletí sama. Zpátky ke slunci. Najdou ji. McDonalde, nemáš právo. Nemáš právo, rozumíš? Máme poslední možnost. Chci zachránit Ikari. Ale my se probudíme. Věř. Probudíme se. Centrální automat pokračuje v autoregulaci. První směna, konec. Druhá neobsazena. Pozor, třetí směna má povinný vitaminový kondenzát. Neberte si ovoce. Třetí směna, konec, první neobsazena, centrální automat pokračuje v autoregulaci, normální režim. Rýtro.
Všechno je v pořádku. Není. Spali jsme 25 hodin, ne 60. Jediné vysvětlení. Mezi Ikari a tmavou hvězdou vzniklo jakési silové pole. Yes. Silové pole, které zadrželo záření. Proto jsme se probrali dříve. Yes, Antony. Co? Já myslím, že to jde vysvětlit jednodušeji. Náš organismus si prostě zvykl. Zvykl. Za pár hodin si zvykne na záření. Možná, že tvůj. Můj si nemůže zvyknout ani na tenhle. A tenhle preví celou cestu. Dostaneš avitaminózu. Ale pozor. Odkud se vzalo to silové pole, co nás ochránilo? Třeba je to náhoda, Antony. Náhoda? Náhody existují mezi lidmi, a ne mezi hvězdami. Tak jest. Hlavně, že jsme se z toho dostali bez následků. Představte si, že by listvo vyselo na tuto výpravu Ikárii bez posádky. Byla by na cestě zpátky. Automaty by ji obrátili. Naštěstí člověk není tak dokonalý jako stroj. A proto mu někdy nezbývá, než doufat a věřit. Poruchy krevního oběhu. Poruchy funkce vyšší nervové soustavy. A dostaneš ho z toho? Nevím. To není choroba. Aspoň v pozemském smyslu toho slova. Je to... Druhá fáze? Následek záření tmavé hvězdy. Jsme v tom tedy všichni? Ne. Erik byl v přímém vlivu záření. Při montáži motoru. A kde je Michal? Byli tam přece oba. Kde je Michal? Nevím. Neviděli jste ho? Michal. Nebyl tady? Ne, nebyl. Co je? Michala, neviděl jsi. Navigační sál. Hledejte Michala. Co pak? Snad nemáte strach? Není to tak zlé. My jsme to odnesli jenom spánkem. Ale ti dva venku... To dostali naplno. Záření tmavé hvězdy, chápete? Nás chránil plášť Ikarie. My jsme v pořádku. My? A co on? Michal je v chodbě na nulté palubě. Co tam dělá? Já se podívám. Michale, co tady děláš? Nechte mě. Nechte mě. Pojď s námi nahoru. Jsi nemocný. Nechte mě tady. Jsem mrtvý. Všichni zemřeme. Ale já nechci s vámi! Michale! Nultá paluba uzavřena. Poplach. Poplach. Blokujte přístup k expedičním raketám. Michal se chce vrátit na zem. Kde
Kde je? Zničil osobní automat. Michale, slyšíš? Michale! Zastav se. Chceme ti pomoci. Vrací se. Teď ho nevidím. Centrále robotu. Vypnul roboty. Ale to znamená, že jsme v řízení. Už neví, co dělá. Může zničit chlazení. Nouzový režim. A nebo regenerátory kyslíku. Pro všechny zóny. Musíme se k němu dostat. Ale jak? Já bych měl řešení. Doleva. Abajeve. Abajeve. Co je? Já ji nevidím. Já ji nevidím. Koho, Michale? Zemi. Brzo tam budem. Delší. Země není. Země nikdy nebylo! Michale! Stoj! Michale! Michale! Dojdu pro něj. Kudy? Větracími šachtami. To půjde? Půjde. Ale sám jsem je konstruoval. Pozor, Michal má rektor. Já vím. Půjdu s tebou. Radši ne, pro dva by to bylo. Zdržoval bys mě. Je to jediný způsob, jak ho zachránit. A možná i nás. Za hodinu jsem zpátky. Co dělá? Michale! Poslouchej mě! Michale! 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 Michale,
spojení už nemám. Budeme tedy čekat. Proletěli jsme biliony kilometrů. Jsme téměř na konci cesty. Dej to Štefě. Co? Na památku? Ne, do úschovy. Podívej se, co to udělalo s jejich skafandry. A to byly venku jen 10 minut. Spálené záření. Zachráníš ho? Ano. Jeho ano. Je to od nich ze zahrady. Tak co, kdy se to narodí? Přece musí být. Slyšíš mě? Přišel jsem pro tebe, dávej pozor. Zablokoval si centrálu robotů. Ohrožuje to naše životy, celou Ikárii. Jsi nemocný. Rozumíš? Jsi jenom nemocný. Musíš se mnou, vyléčíš se. Posloucháš mě? Michale. Chceš se přece vrátit s námi na zem? Země není. Země už není. Je, Michale. Je daleko, ale je. Tak mě puste zpátky. Chci ji vidět. Já taky, Michale. My všichni. Proto mě musíš pustit do centrály robotů. Proto se musíš uzdravit. Já už dál nemůžu. Já nechci s vámi. Dejte mi expediční raketu. Já se vrátím.
Řekni jim to ti. Bez tebe nepůjdu. Ti nebo... Zabiješ člověka. No, pojď. Pojď. Víš, že si Hopkinsovi zničil Patrika? Nezapomeň se mu omluvit. Zachrání ho. Zase ta mlhovina. Jak je, Štefě? Jít do observatoře, tady stejně nejsi nic platný. Já vím, ale přece jenom kdyby... Ještě se to nenarodilo? Tak co? Nic. Do observatoře, tady stejně nejsi nic platný. Antony. To silové pole se pohybuje zároveň s Ikarií, Antony. Jsme v něm zavřeni jako moucha v lahvi. A tamto? Ty signály v radiolokátoru. To nejsou mlhoviny. A co je to tedy? My nevíme. A svatého Petra jste neobjevili? To se divím. Tak se na to podíváme. Představuji vám nového člena posádky. Domněnka, že je to radiová mlhovina, byla celkem logická, ale mylná. Ve skutečnosti jde o energetický vysílač. Jaký vysílač? Jakmile jsme vstoupili do oblasti tmavé hvězdy, zaměřil nás a obklopil silovým polem, které chránilo naši Ikarii před záření. Ale to znamená... Antony! Na bílé planetě je život! Slyšíte? Ano. Já vím. Antony! To je ona. Bílá planeta. Svět bytostí, které nám pomohly, když jsme potkali tmavou hvězdu. Šli jsme do vesmíru objevit život a on objevil nás. Centrální automat pokračuje v regulaci letu. Přechod z původní trajektorie na oběžnou dráhu za 9 minut. Pozor, za 9 minut přechod na oběžnou dráhu. Expediční rakety připraveny. Za hodinu budeme stát na... Ne, na zemi, ne. Na... Třeba v trávě. Nebo... Já nevím. Za hodinu.